Ahoj, opět jsem Lasí Doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns a z DLC Deadlands. A ano, Ushimisako alias Lucky Luke měl pravdu. Já jsem úplně zapomněl na upgrade tohohle domečku malýho tady. A přišel jsem o spoustu... No nic, no. Teď na nás útočí tady, ale to zvládneme, že jo, to je v pohodě, to nemusíme, možná, teda možná to zvládneme, šmane. Hoši, zvládejte to líp? Dobrý, zvládli to dobře. No, vlastně já to můžu teďka postavit rovnou, ono to nezbourá ty zdi naše. Furt, já jsem teďka žil v domění. Já na to nemám prachy. Počkej. OK. Já nemám na to prachy, protože se mi nevejdou do měšce, protože tam mám spoustu drahokamů. Oh no. Hele, víte, co můžeme udělat? Jo, já jsem měl udělat možná někde jinde. Dejte mi prachy. Oni nemají prachy. OK, ne. Ale to by šlo. Ne. Jak to uděláme? Do prčic. Musíme to vyházet takhle. A teď to rychle projedu a tím to nevezmu. Fuck. Ten jeden jsem vzal, ale to je dobrý. Ne, hele, bankéři, pojď sem, dej to sem. Stačí to? Ale shit, tohle to. Yes! Yes! Tak, tím se mi postaví... slavnostní otevření. Tím se mi postaví ten... ta schránka na ty drahokamy? Je to ono? Ty vole, je to ono. OK, tady vymýšlím blbosti a ono to tohle. OK, hele. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Díky, kámo. Tak. Tři si nechám. Možná. Co jsem chtěl dělat? Teď už to nevím, ale co jsem chtěl zase dělat. OK. Počkej, dej to sem. Lidi jsem chtěl. Možná, že jo? Lidi jsou dobrý. Lidi potřebujeme. Máte někdo prachy? Lidi? Prodloužit se nějak, zvětšit se, rozšířit se. Ty, to jsem taky určitě chtěl. Vy máte, ježíš, vy máte peněz. No zas mi to možná tolik nedávej. Tady stavař ten nic nemá, ten je chudej. Ty máš peníze, ty vole. OK, OK, to je moc, moc. OK, fuck, zase jsem přišel o jeden zlaťák. Njou. Máme nějaký nezaměstnaný občany zde. No, hele, bankéři, pojď sem. Já jsem ti něco vzal, tak ti tady zase něco dám. Tyhle zaplatíme sem a ti máme tady. Hele, tohle přebudujeme, tak. Teď máme větší tu věž, výborně. Odemkneme si toho hermíťáka. Hej, já tě viděl, vrať to. Proto. Tak, tady nikdo není? A je zlověstná hudba. Oh no. Au! OK. Takže jo, musíme začít ničit portály. Ono to bude chtít víc lidí. A hlavně upgradeovat hradby to bude chtít určitě. Upgradeovat hradby to bude velká věc. To bude stát 8 zlatáků na každé straně. Protože tady se nehneme, dokud to neprodloužíme. Tady bude nulová prostě nějaká... nějaký zisk finanční, že jo, tady, no, nejsou prachy. Hele, mám nějaký volný človíčka na tohle? Oh no. Oh shite. Víc peněz chci. No, to je ono. Já, to je moc, už to nechci. Ah, shit. Proč mi dáváte víc, než chci? Nedávejte mi, kolik chci, ale kolik můžu uvést. Zbytek si nechte. To je možná na druhé straně, co? To není OO, to je...
Jak to, že je mrtvej? Uh-oh. Ne. Jak to, že zemřel? Ale víte co? Vemte si prachy. Tak. OK. Ty kráso. Ježíš, jeď! Jeď, ty r... Tam mi hodí ty prachy. Já budu sprostej normálně, já budu fakt sprostej už. Ty kráso, dobrý. Tak to mě zmasakrovali slušně ta vlna. Je tady človíček, je tady človíček, OK. Potřebujeme víc peněz, potřebujeme víc místa. S bohem tábore. Je mi líto, hraje smutná hudba. Ta. Tohle potřebuji zbourat, tenhle portál tady. Ta. Hej! Tak, poslední človíček z tábora. A tohle taky nemůžu doprčit, to můžu jenom po jednom. Děs. Tak, nějakou věž tady předsunutou. Jak on přestane makat a jde dělat něco jiného? Prachy. Dík. Tak, ježiš, my máme lidí, holy shit. My všichni zemřeli, co? Nebo všechny je odzbrojili. Pojďme na farmáře, protože ti budou mít nějaký prachy určitě. Ňou. Teďka už se nikam nedostanu. Ale chtělo by to rozhodně verbovat lidi teďka. Tady je dobrý, tady máme rytíře nějaký, tady je to jakože celkem fajné. Tady jsem se chtěl rozšířit dál, že jo. Na další tady zeď, věž a tak dále. To by asi mělo jít a mělo hlavně smysl. Tak, tohle mi tady produkuje nějaký penízky, jsem teďka přišel. Chceme dalšího stavaře? Asi jo. Jenže tady zase bankéř, ten mi zase vyhodí peníze. No jasně. Proč? Hele, přestaň mi vyhazovat. Ne, vole. Ne, budu už jde dovnitř, jo. Vole, s tím bankéřem, to je fakt o nervy. Hele, ale udělalo mi to tady tyhle ty joudy, to je výborný, to beru, tak. Dejte mi prachy, děkuji. Teďka musíme ty zdi, teď by měl být klid, ne? Po té vlně klid. Asi. OK, asi ne. Oh! Já jsem to udělal špatně. Pal. Já tady nemám moc lidí. Prej klid. Nechte na sebe zautočit velkou vlnu, říkali. Budete mít pak klid, říkali, no. Dělejte, ničte ho. Zničte je. Dobrá. Tak, zdi. Jedna zeď. Jdeme doleva rychle. Potřebujeme nový lidi. Bum. Vem si to. A tady získám nějaký další peníze. Tady musíme se napapat. Tak. Peníze. Dejte mi peníze. Tady postavíme. Počkej. Oh no. Uděláme to jinak? Posuneme se už? Tak. A já se zatím půjdu podívat sem dál. Tohle musím odemknout. To by bylo docela dobrý. Ten tábor je tady docela daleko, co? Až. To není zase tak dobrý. Docela špatný. OK.
Kde byl hermit? Napravo, ne? Tam nějaký ho koupili ještě. Ten pekař mi tady chybí teda jako fakt hodně. Tady je tábor. Za dvouma portálama. Dobrej, no, to nevím, jestli budou stíhat. Hlavně já, když takhle pojedu, tak ztratím půl dne, minimálně. To je blbý. Chci verbovat jeleny, a jo, nějaký verbujem. Chci další farmu. Pač tam se vešly jenom co, dvě políčka. To mi toho moc neudělá. Oh, už se to otevřelo, okej. Okay. Domů! Ty to rozhodně nestíhnou ti dva, okej. Okay. Jsou dva zlaťáky v háji. A tady hlavně to není postavený, do prčic, okej. Okay. Rychle stavte. To je špatný. Vlastně já jsem tady začal stavit tohle. Okej. Tak. Rychle tu kamenou ještě dodělejte. A vypadá to, že tady nikdo... Ty vole, tady jsou zlaťáky. Dej mi to. Nechceš jít už domů? Ty vole, ty jsi ostrostřelec nějakej. Nechceš jít už domů, ty Oudo? Co? Tady postavíme ještě zeď. Tady je farma. A kde je další zeď? Kurňa, až někde tady. Ta farma bude na prd, teda. To mi ji budou ničit. To není dobrý. To není dobrý. Pojďme stavět loď. Trošku. Aspoň. By se neřeklo. Tady máme zdí dost. Tady ta levá strana je relativně v pohodě. Když zničím portál na pravý straně, devilna... Ne, okej. Okay. Devilna zleva, že jo? Ježišmarja, tady jich je. Tady jich chodí normálně úplně. To je hrozný. Ty vole, nedávejte mi to teďka. Já to nemám kam dávat. Teď ne už. Teď ne, teď je ta pravá chvíle. Dobrá, to je koupeno. OK, takže já musím, tady by to chtělo nějakýho rytíře. Jenže já nemám, tady potřebuji vyslat útok na téhle straně. Podíváme se na ty dva joudy, jestli došli. Z nich uděláme rytíře, to znamená, že mi to sežere všechny útoční, všechny střelce napravo. No, se dá dělat. Levá strana je docela výdělečná, tak to je v pohodě. S tím, že bychom mohli, tady uděláme ještě lepší zeď teda, protože dál se nějakou dobu asi rozšířovat nebudeme úplně. Tak, tohle. Ti už tady lověj. Jehle, ti to došli. Protože zleva asi neutočil nikdo, OK. Dobrá. On tady jako, ta farma, ta bude před zdí, no to je nesmysl, že jo, to je k ničemu. OK. Stavte. Stavte, zašlete stavět hoši. Počkej, stavte víc a tady vezmu peníze od farmářů. Tady vezmu peníze od farmářů, stavte víc a bum, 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 bum a bum. To by mohlo být dobrý asi. Na chvilku. Doslova na chvilku. Tak, peníze máme, z vás dvou uděláme rytíře, teda pokud tady nemáme něco, co už budou chtít vzít cestou. Ty vole, zase bankéř, jdi do háje, vypadni. Nahází zase peníze. Vem si to zpátky, já to nechci, vole. Dávej mi to, kdy to chci, a ne kdy to nechci. Hele, a tohle pojďte postavit ještě. To lepší věž možná. Nevím, v čem je to lepší, když bude lepší, ale bude to lepší. Takže. A kácet dál bychom tady mohli rozhodně. Až k portálu. Tady je další zeď, to je fajn. Je tu farma někde? Tady je další zeď. Tady jsou dvě zdi. Tady je jedna. Tady je druhá. Tady je farma. A tady je zeď. OK, tady je zeď. Dobrá. Tak můžeme se prodloužit až třeba sem. Vyšlo. Díky.
Díky kámo. Máme ty rytíře? Ještě asi ne, co? Ještě asi nedošli ty chudáci. Hele, tady jeden a druhý už došli. Už oba jdou. Okej, okay, oni jsou u sebe tak namáčknutý. Pro jistotu, kdybychom měli někoho volného, ale pravděpodobně někoho volného mít nebudeme. Ty volní lučišníci zleva jdou doprava, aby se mohli stát, aby mohli být v družině. Okej, okay. Ty budeš mít prachy, že jo? Možná se sem vejde ještě jedno pole k té zdi. Co jsem jistý. Ale riskovat to nebudeme. No, riskovat. Zjišťovat to nebudeme, protože nemám jak, nemám lidi. Nemám lidi, kteří by se stali farmáři. Oh no. Vyházejte to. Tak, bankéř odešel, to je super. Konečně nebude otravovat. Hele, teď tady máme nějakou družinu snad, jakože vhodnou. Já nevím, jestli to je dost lidí, ale každopádně zaútočíme. Ne, jdi do psí děury s tímhle penězma. Je tohle normální? Není to normální. Tak jo. Nikdo neútočí? Asi ne? Tyjo, hele, když jsou tři portály vpravo, útočí vždycky z toho prvního portálu, nebo útočí ze druhého, ze třetího, nebo útočí ze všech třeba, nebo... Víte, co bude nejhorší, že já teďka přijdu o prachy? Ne, ty vole... Co? Já si tady přihazujem peníze, jak idioti. Tak, zapte je, dělejte. Ať zautočíme ještě v noci. To nebudou čekat, útok v noci. Útok. Ten má mý lučišníků. Okej. Dobrá. Dobré! Tak, už jsme tady, to byl dlouhý útok. Dlouhá cesta. To je fajn, aspoň na tom čtvrtém ostrově vám to netrvá tak dlouho, než dojdete k nepříteli. Moc brzo. Já jsem je nenabuffoval. Já jsem je měl nabuffovat, jsem na to zapomněl. Oni vylejzají tři naraz, jo. To bylo včas. To by šlo, to je docela jednoduchý tohle. Horší bude ta vlna, až přijde a zabije mě a zmasakruje. Já nevím, ze které strany ona přijde. A já jako myslím, že zleva. Nebo z druhé strany. Hoši, to vám zabralo celý den to zničit, nebo? Ježíš, tak si to vemne, ty vole, já mu tam hážu zlaťa. On ho jako fakt nikdo nezastřelí? Okej, to je trošku, jakmile oni ustupujou, tak... Jdete pro ty luky aspoň, nebo pro co jdete? Tyhle, tak to mě trošku krká. Oni když ustupujou, tak se absolutně nebránějí a těm útočníkům ty nezajímá prostě, že jim házíte peníze. Prostě masakrujou. Okej, okay, to je trošku, to je hnus. To je hnus velebnosti. Teď uvidíme, jestli budou zleva nebo zprava. Máme už dlouhou základnu, dlouhou pevnost, tak... Chvilku to trvá, než se dostaneme. Jo, útočí zleva. Jo, zmasakrovali mi můj věž. Au, těch tam je, ty kráso. OK, tak to jsme v loji. To nedáváme, to máme málo lidí.
To máme strašně málo lidí a tady hlavně není nikdo a oni mi všechny zmasakrujou. Jop, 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 ok. Rip, rip, rip. Nebo? Jo, on furt útočí, ok. Au. Já nemám žádný střelce. Já nemám žádný střelce, který by stříleli. A tenhle furt chodí. OK. Jo, a jdou další. Ha, wow. OK. OK. Tak jo, tak to jsme dojeli asi. Já nemám lidi hlavně volný, jednoho tady. A ten jde napravo. Ten jde napravo, kde je obrana? Vlevo nikdo není. Vlevo nikdo není, ale ta hra prostě rozhodne, že on má jít napravo. Okej. Okay. Ale oni zmizeli? Ha. Okej. Okay. Já myslím, že to, že zůstávají. Dobrý, tak žijeme. Ha, zvláštní. Já myslím, že zůstávají, že ta vlna jedno jestli je den nebo noc. Opravdu, tak nic. No, oni to sebrali, co? To jsou šmejdi. Ano. Kikiriki, já vím, kikiriki. Počkej, to jsem upgrade, já jsem to upgradeoval, to bylo zbytečný, okej. Okay. Počkej, lidičky budou ještě nějaký vlevo určitě. Budou utíkat. Možná. Tak ne, no. Už bychom je našli asi. To už bychom na ně asi narazili, tady nikdo není. Dobrá, tak já měl za to teda, že když na vás jde vlna, že jako normální klasický každonoční útok, jako se s prvními denními slunečními paprsky uteče. Ale myslel jsem, že když jde tahle vlna velká po zničení portálu, tak je jedno, jestli jsou, jaký prostě musíte porazit. A vy vlastně musíte jenom vydržet. OK. A jsem přišel o stavaře taky. Nějaký. Vy prostě musíte jenom vydržet. Což se snadno řekne, a já tady nemám ty. A tady nemám farmáře. Farmáři, šup. Potřebujeme farmáře. Díky. Hele. Tady, už tady je volných lidí, OK. Pojď sem. Tak, to jsou všichni volný lidi, ne? Možná se někde ještě někdo bude ochomejtat. Tady máte nějaký peníze. Tady nemáte peníze, protože nic neděláte, že jo? Protože jste všichni rytíři. Všichni jsme členové rytířovy družiny. My nemusíme pracovat. OK, fuck off. Tady máme teda hotovo. Tady se můžeme prodlužovat dál. Měl jste někdy někdo, to mi napište do komentářů, to mě zajímá. Měl jste někdy někdo zastavěný celý ostrov? Jako zleva doprava, prostě komplet. Až k hranici, až k molu, až ke skále. To může být docela zajímavý. To by mě bavilo možná víc, než se to snažit dohrát, ale. Tak. Pokusit se celý ostrov. Hej, to jsou mé. Víte, jak dlouho jsem naháněl ty jeleny, aby ke mně běžely? Šmejdi. No, to je vlna, aspoň klasická, normální. A i to musíme teďka prodloužit. Tady to musíme prodloužit, abychom měli větší nárazníkový pásmo.
jakože my se budeme, my budeme ničit ty asi ty portály vpravo. Pamatuje si někdo, kde byl, kde je přístav? Ví to někdo? Hele, katapult mám. Ten by se tady hodil, ale... A na to potřebuji stavaře, že jo? Na to potřebujeme stavaře. Tak, od vás potřebuji teďka maximální výkon. 120%. Nejlíp 130. Ty vole, jsi dobrý. Věříte mi, že jsem si normálně ještě neposlechl ten soundtrack někde, jak o tom furt mluvím? Tahle skladba, tohle mám nejradši úplně, tohle skladbu, co teďka hraje. A nejlepší skladba z celé hry. Strašně mi připomíná Blade Runnera. Film Blade Runner. Vangelisův soundtrack. Tohle katapult se bude hodit před vlnou další. Postavit tam. Ale... A nemám lidi, fuck. Některý lidi mi unesli, že jo? Ježíš, Maria, rychle. Tohle, sakra, postavit. Některý lidi mi unesli, to víme. O tom víme. Tak, a tady se dostaneme dál, kde je další portál? Tady máme Brouka. Jo, tady je tady je další portál. Okay. Oh, někdo vylez. Někdo vylez? Tak kdyby to někoho vykoplo. Znělo, jak kdyby to někoho, kdyby z toho se vyprdl, vyprdl se z toho démon. už se zadýchává, tak. Ježišmarja, co já tady dělám? Teď já musím stavit tu zeď. Já jsem vůl. Rychle, stavaři, pracujte, kmitejte svými kladívky, pouchejte do toho jako o život. Protože vám jde o život, hoši. Vy máte něco? Tyhle, vy toho máte, vy jste borci. Nikdy jsem o vás nepochyboval, chlapci. Kmitejte kladívky. Tady to budeme muset přežít normálně s jedním tím. S jednou kamennou zdí. S touhle základní kamennou zdí. Tady bude katapult výborně. Já to jsem schopen už upgradeovat. Oni už jsou na cestě. Už běží. Už útočí. Škoda, že tady není ta věž předtím. Ta je docela šikovná. Oni vám teda, když pak letí, když letí ty lítající šmejdi, tak oni vám unesou toho střelce, no. To je méně šikovný. Takže vlastně přijdete nejenom o střelce, jako o luk, ale přijdete i o člověka, což je docela blbý. Ty, kde seš ty? No, teď tam dloube. Teď do nich dloube. O brzo. Tak. Tady se nám to krásně začíná čistit. Pojďte to čistit dál. Tak, výborně. No a teď se musíme kouknout doleva. A tam se koukneme zase v příští epizodě. Protože pro dnešek je to co? Je to všechno. Já vám tak moc děkuji za sledování téhle epizody. Pokud se vám video líbilo, já půjdu doprava, tam je tábor. Pokud se vám video líbilo, tak prosím dejte like a nebo napište do komentáře něco hezkého. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.